Brouku, ale takhle to tam dostaneš, když budeš dělat tohle z toho. Otevři pusinku. Otevřeme pusinku. Počkej. Dej mi tu šičku. Ty sám. Tak počkej, maminka ti dá tu druhou ručku. Háminky. Teďka šlo do ty pusinky. Že ti to tam začnu nějaký. Tam ty nic na to. Tu jenom Oliži, dej ze spodu to lžička. Tak. Pak sedí se ti v tom špatně.